Tak, my jsme dokoukali další Before the Clash, Randys vs. Sandro, na to se těším jako hromad, to si řekneme za chvilku. A pak je tam King Kong, což je příšerný trapák, je to a Vemeňák vs. Pupar. A tomu držím palce, ale pojďme se na to podívat v rámci těch stardownů a říct si k tomu nějaké podrobnosti, protože tohle toto bylo jakože maninka tý boží utrpení. Začneme star s stardownem mezi Sandrem a Randysem. Tak, pak kluci. Ano, tak, první stare down, Sandro a Rendis. Panové, váš druhý stare down, vlastně už třetí dokonce. Hele, tady v tomhle zápase já úplně nevím, komu fandit. Já mám rád Sandra, já mám rád Rendise. Ten zápas si užiju, to bude absolutní pecka, to bude bombastický. bude to velká štipana. Sandro porazil Mikuláška a Babu Jagu. Rendis, tam měl dobrý zápas, zároveň s tím jeden špatný zápas, kdy dostal Lucky Punch a složil se. Ale celý ten b byl strašně v pohodě. Celý ten B4 byl neskutečně v klídečku. Bylo to takový jako dobrý pokec, mezi něma vzájemný respekt, trošku té pokory. Uh, Sandro ví, že má navrh uh, při um, postoji. Randy ví, že má navrh, když ho zhodí na zem. Takže to bude takový jako hej, bude to prostě o něčem. Jo? Bude to bitva. Bude to velmi zajímavá bitva. Toto to nebude sekundový zápas, jak jsme zvyklí. Tohle to bude plnotučná štípana. Fakt se na to mega těším. Perfektní, díky. Můžete na bok a druhý dnešní stare down, King Kong a Pupar. Tak tohle toto byla skvělá klauniáda. Pojďme se podívat, jak si proti sobě stoupnou, jestli King Kong bude dělat nějaký čiky briky. Yes, Boře, bořci, super, díky. Dobrá reakce. Dobrá reakce. Hej, dobrá reakce od Pupara. Mazec. Já ti říkám, že Hukong dostane strašně bitý. Jsi <laughs> pomalý, kámo. Jsi pomalý, viděl to? Jsi to bylo včera v televizní novinách, to zdávat, ty Super, super, díky. Tak, přátelé, děkuji. Taky díky, taky díky, Lesi. No, takže, hele, Pupar v pohodě ten tam dělá bodyguarda, vyhazovača, to je ten borec, který seknul, sežral okem v kleci, až ho tam rozmáznul jak máslo na chleba, rozumíš? Strašně v pohodě, typek, vyrovnaný, v klidečku, v pohodičce, dobrý pokec s ním, toto, přesnej opak. Hej, mistr světá moleta, borec, který trénuje 10 kol po pěti minutách na sparingy, takovou fyzičku si neviděl, rozumíš? Borec, který nevymyslí lepší urážku než Pokémon, Borec, který je mistr světa, moleta a přitom tam volali lidi, že bije dětská a jenom dětská v ústí. Jako 14-15 letý kluky a podobně. Otřesný, hrozný, tak hloupoučkej, ale tak strašně hloupoučkej človíček a pupar mu to tak neskutečně nakýral, ale tak obrovsky. Tyjo, že já nevím, tady Borec řekl, já jsem byl mezi 15 tisíci lidma a on mu říkal, tak maximálně na koncertě ne. Hej, more, co si myslíš? A už to zase jelo. Nebo... Uh, teď, já nevím, co tam bylo, ještě si do něho zadal s pracákem, myslím, s nějakýma dalšíma věcma. Těch joků tam bylo docela dost, já si fakt nespomenu, jo. Já jsem to měl nachystaný a teď mě to úplně celý vypadlo z hlavy, ty, ty joky, ale jeden stěr za druhým, pupar na King Konga a tomu puparovi to prostě nedocházelo. Já teda jsem musel konstatovat někde v půlce, že mě přijde a to se podívejte sami, že King Kong je hodně podobný nebo trošičku podobný s Rotem Weldenem, ale Rot teda je na tom intelektuálně poněkud jinde. Jo. Tady King Kong mně přijde jako strašně namachrovaná konina. Je doslova. To je borec a vždycky je to pravidlem v kleši, že řekneš, já do toho dávám srdíčko a ty zažiješ granáty. Tak vždycky ten borec prohraje. Jo, a lednička, lednička byla úplně nejvíc, ano, děkuji Četu za, za připomenutí ledničky, protože lednička byla, ty. já mám doma 25 kilo banánů v ledničce. Denně s ním 4 banány, pak snědl 6 banánů, pak 7, jednou zkusil 10, jo Prostě, hej, jedna blbost za druhou z něho padala, ale to bylo opravdu za trest. U toho pupara strašně v pohodě tejpek na Puparu v zápase. Těším, mega mu držím palce a myslím si, že tohle toto vyklepne jak malý děcko. Za Pupar tam fungoval jako vyhazovač, už nějakou dobu boxuje, dělá fight sport, věnuje se tomu, má aspoň nějakou pokoru a baví se normálně. Tohle toto je mistr světa moleta, tak který trhl všechny rekordy. Jo. Jakože trénuje třikrát týdně. Třikrát denně, kecám, třikrát denně, soráč. Třikrát denně, třífázový tréninky jede je v gymu od 4 do 10, kdy gym zavírá. Jo, jede tam nonstop stop trénuje, prostě on se nezastaví. Já teda jako nevím, ale to nevydržíš ani týden, jako v pohodě, jo, ani měsíc, ani na tož tak, že Boris Prita trénuje od ledna. A že trénuje neskutečný nářezy a tady pupara prostě zruší tak, že mu odšroubuje hlavu jako matku ze šroubku a podobně. Tohle toto bylo, ale na jedné straně, tohle toto byl strašně dobrý before. Randy's, a Sandro byli hrozně v pohodě. Fakt jako dobrý pokec, ti typci byli totálně v klidu, řešili si svý fight věci, jak to kdo vidí, kdo má kde šance, jak trénuje. Pak tam byl Pupar, který byl taky v pohodě, na podobné vlně prostě jako Randy se Sandrem. Pak tam byl King Kong, který neustále hulákal, skákal lidem do řeči, vymýšlel si krávoviny, vymýšlel si blbosti a říkal si, s čemu tam ten borec vlastně je. Ještě nejvíc machroval, že on se dostal do kleše, že on je nejvíc že jsi zatím na biforu. A že rozseká pupara na pak si vezme datla a já nevím co. Já si myslím, že puparo totálně deklasuje, udělá z něho malý děcko a udělá z něho tři do školky a tím to skončí. Jo. Ale u Randy se se Sandrem fakt nevím, komu držet palce. Fakt nevím. Přemýšlím nad tím už nějakou dobu a říkám si, ty jo, Sandro v pohodě, Randys v pohodě, komu chceš držet palce. Toto je, Sandro a Randys bude zápas, který si užiješ. Který si prostě užiješ a víceméně ve finále ti bude jedno, kdo vyhraje. A oba dva říkali, já nevím, kdo z nás, má, kdo z nás dvou má šanci vyhrát. Já to nevím. A ani já bych na ten zápas nechtěl sázet. Já bych na to nesázel. To bude hodně vyrovnaný a myslím si, že to bude jako hodně zajímavý. Hodně zajímavý. Osobně jako jediný důvod, proč bych to psal Rendisovi, je to, ať se zahojí z toho žraloka a má tu dobrou výhru. Proč bych to přál Sandrovi na rozdíl od Rendise? Hej, protože Sandro to má vymakaný a těžce. Tak jak Rendis, ale jo. Sandro porazil Babu Jagu, tyjo. Kdyby Babovi Jagovi neruply nervy a já nevím co, tak to možná vypadalo jinak, ale Sandro porazil Babu Jagu. Ty vado. Wow, jakože mazec, jo. A tím pádem co na to říct? Nic, jo. Nic, to bude bomba zápas tak či tak, to bude absolutně fantastický zápas, ať děláš tak nebo tak. Já to samozřejmě budu live komentovat na Twitchi ten gala večer, budu tady sedět a budu streamovat. A kdo je můj kávičkář nebo sabík, tak se mnou může být potom i na Discordu, tam to bude krapítek zajímavější ta party. Hodně zajímavější. Vy se máte na co těšit samozřejmě, my budeme pokračovat v dalších biforech a asi v tomhletom ražení že si to odkoukáme, já si to potom zakomentuju, i když toho půlku zapomenu, což je docela škoda a půlka joke jde do pryč, ale hold, to je vaše chyba, že nejste na streamu, ok? Na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch a četněte mi kofi. Víte, na co se máte těšit, navíc tam na vás čekají dárky, nějaký merch a podobně. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.